Přátelé, je tady dnešní čtvrteční hokový ráno, kolega Drtička si vzal volno, nicméně zastoupil kolega Palkotechna a bude celou píseň překládat do znakový řeči. Jdeme na to? Tak pojďme. 3, 4. Moc se vám omlouvám, moje drahé ljuby, ale vaše jméno mi prostě nejde z huby. Blbě se mi vyslovuje, nejde mi přes pysk. S takovýmhle jménem slavy svátek je podle mě risk. Tak to byla krásná píseň, všem mluvám k svátku a přeju všechno nejlepší. Video samozřejmě sdílejte, pokud máte nějakou ljubu, která třeba neslyší, tak to s ní sdílejte taky, protože vlastně si ten text může vychutnat sama. No a zítra se budeme těšit zase. Naschledanou. Ahoj.